Milovníci kvalitních surovin a produktů zavítali po zimní pauze opět do Gajorových kasáren, kde se konají oblíbené farmářské trhy. Návštěvníci mohli některé z farmářských výrobků na místě přímo ochutnat. Chodím pravidelně takhle, když jsou ty trhy, tak vždycky chodím a vždycky si teda něco koupím, odnesu. Prodejci nabízeli asi ve 20 stáncích například kvalitní uzeninu, sýry, domácí limonády, bylinky nebo třeba koření. Takže my jsme návštěvníkům farmářských trhů přivezli davítkovo koření až z Moravy. A něco neobvyklého tady máme, nesoldík, což je bez soli a glutamátu. A je to taková ta zdravá veta. Farmářské trhy mají mezi Hradečany velkou oblibu. Další termíny farmářských trhů naleznete na webu adalbertinum.cz v kolonce Trhy a jarmarky.